Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než začneme, pár tradičních vzkazů. Uh, partnerem tohoto podcastu je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině, advokátní kancelář Ruven Legal a Dvořákova Praha. Uh, mezinárodní hudební festival s účastí největších věst světových podí, uh, www. Dvořákova Praha. CZ. Připomínáme každou středu, někdy ve čtvrtek, když to úplně netrefíme, tak máme nový formát Insider Briefing, který můžete poslouchat na všech našich platformách a hlavně na Spotify. Nicméně přijďte a podpořte nás a buďte členy Insider Community, která s nám neustále rozrůstá. Díky za vaše komentáře, tweety, retweety. I dotazy na jednotlivý díly. Teď už se jich sešlo hodně na našeho dnešního hosta. A tím je kdo Michale? Pozvali jsme si člověka, na kterého jsme se ptali i našich patronů, a já jsem nikdy nezažil takovou debatu. Brutké emoce. Brutké <laughs> emoce. emoce, někdo říkal, jo, pozvěte ho, někdo říkal, ne, ne, v žádném případě. Tak je tady Robert Šlachta, předseda Hnutí Přísa, bývalý policista, šéf UOZ dokud existoval a zastupitel města Pohořilice. Dobrý já děkuji děk. za pozvání, já jsem rád, že vaši patroni vám to povolili a že jsme se tady mohli objevit. No, U vlastně. takhle, nepovolili, nepovolili, nepovolili. jo? Já bych řekl, že asi většina no, byla tak, tak, půl na půl. Já když půl jsem, jsem poslouchal tu advokátní kancelář, a jak se úplně nedivím ani, tak Je takže, jo, no. že třeba to jste, mi jsem že jste se tak, Usmál jsem se. No. Tak vy znáte všechny advokáty, ne? No hodně, hodně znám a hlavně těch advokátů, kteří zastupovali ty e, kauzy, které já jsem zpracoval, takže tu druhou stranu mě úplně ne, protože samozřejmě taky se soudím teď už jakoby e, zase v té druhé v té poloze, ale tady ty znám právě z té druhé jo, strany. Ono uh, je dobře vědět, s kým hrajete. Uh, jaký uh, jaký jak jste měl léto? Já jsem léto, musím říct, že na dovolený klasicky nejezdím, ale tím, že jsem se trošku zastavil, tak vlastně bydlím na Jižní Majavě a, a strávil jsem ho na Jižní Majavě v domku a samozřejmě sport, protože hodně sportuju, takže běhání kolo a to bylo takový to moje, ale díky jsem nemusel úplně vyjíždět, jako i po jeplice, takže to bylo to vzpomalené. Já žádný moře nemusím, na moře, k moři nejezdím, moře jsem neviděl, dá se říct, jako by dovolené, takže ne. Dobře, uh, my jsme si říkali, že než, když jsme se s Tomášem o tom dílu bavili, že je docela začíná být to léto trochu horký, byť je to už <laughs> konec léta. <laughs> už jsou. Uh, a říkali jsme si, že bychom vlastně s vámi měli začít ty aktuální kauzy, mm -hmm. protože nás zajímá ten pohled, my na to nějaký pohled máme. Bavili jsme se o tom včera i v Insider Briefingu, což je ten náš druhý formát. Sledoval, jsem. Sledoval jsem, to je super. Mm -hmm. uh, Některé věci nás nepřestávají Máme kauzu Dozimetr, máme kauzu Ikem, a ještě nějakou kauzu máme? To sněžilo v Brně ne ne to sněžilo? Jo, jo ty, v Brně, kokain by, by v Brně, by ty v Brně. Tak to není kauza. Ale to není jako, tam to to jako opoci, kriminální. Ne. To ne, ale na druhou stranu, a mě se hodně na to ptalo, protože já byl jsem 12 let na 5 letové ale vlastně až na náměstka vlastně pana Komojouse, kde jsem potom odcházel na úvoz. Ale minimálně to, že policie by se měla ptat. A měla by se ptat právě na tu fotku, protože já jsem na to upozornění na sociálních sítích málo kdy si všiml, že pod tím telefonem byla i dvoutisícovka. A je to tolik indicí, že ta policie minimálně na to, že by měla konat už jenom z toho, z toho veřejného. To tak to samozřejmě, byla že k tomu, obchodu, mohlo, k tomu obchodu mohlo dojít, ale minimálně to, aby se ta veřejnost, veřejnost klidnila, nebo aby ta policie se zeptala na to, jakým způsobem, k čemu mohlo dojít, mohlo dojít k platbě. Jo, takhle, jakože, že, že ta dvoutisícovka znamenala, že. Mohlo to odpovídat, mohlo jako to být to odpověď ale pokud je to politik a pokud dostaneme na jedno místo dargu, dostaneme na jedno místo finanční prostředky a zúčastnění do médií nám říkají, že si nic nepamatují, že to byl hezký teplý večer, možná někde v Brně. to uh, pak změnili, ale. Nebo, no, myslím, že, ale, že, že jako by říkali, že prostě potkali Zde nějakou skupinu party, no, no, party a, no. a, že prostě neví úplně nic, tak to je uh, po mé 30 leté praxi tady v, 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 těch službách, tak už tak se nám hájili většinou ti, kteří leželi na zemi a kteří jsme zatýkali, takže si nic nepamatuje, nic neví. Takže minimálně ta policie pro tu veřejnost by se měla zeptat, protože pořád distribuce je testná v této, v této naší republice. Takže a... vy, kdybyste byl šéfem proti drogu, tak byste to šel řešit? Okamžitě, okamžitě bych se samozřejmě ptal a pozval bych si a ptal bych se na to a zveřejnil bych samozřejmě to protože ono to hýbe samozřejmě tím veřejným prostorem a ta policie má konat nejenom to, že oznámíte někdo ale policie musí konat i z, třeba z informací z médií. A neznervozňuje vás ještě ta druhá rovna, která mě možná znervozňuje víc, že teda podle těch dostupných informací tohle vyplavalo po, já nevím, po jaký po době. Třech po třech letech. co se to jako odehrálo, asi ta scéna. A je to záznam jako z veřejný kamery Uh, někde, já nevím, kde to bylo, z nějakého náměstí nebo jako... To jo, že... nemohla být veřejná kamera, to je, se jak ta kamera je nastavená samozřejmě, a tak to by musela být veřejná kamera, že, že vás to snímá skoro jakoby mezi, mezi člověkem nebo mezi jako, tak jak kdybych to já točil já vás. jsem, jako já tam jsem tam, slyšel, jako, že teda informace taková, že to je prostě ne, kamera veřejný prostoru, která to snímala a někdo si stáhnul ne, ten... Co? Ono v a že já jsem tam jakoby docela, docela blízko, tak v už o tom, že ten, ta fotka se má objevit, už se strašně dlouho spekulovalo o tom, že samozřejmě ty už. Tajou, že se tam užívají, že videa vlastně to sekli, ještě někde to, že to video se někde nachází další samozřejmě, že to může sloužit k nějakému možnému, možná nechci to úplně označit na tvrdou vydělání nebo možná něčemu, to, co by mělo, hmm. ale na druhou stranu jsou to politici, na, přece přes den nemůžu tvrdit lidem, jak se mají chovat a večer si dělat mejdany a tímto způsobem se chovat. Jakoby. Takže pro mě je to samozřejmě dvě roviny. Jestli ta jovina jedna je, že policie má pošetřit a pak říct, dobře, nezjistili jsme, zjistili jsme, je to tak a tak, aby ta policie fungovala. A druhá věc je ta politická, jestli to někdo využívá samozřejmě nátlaku na na, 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 teď primátorku a na, na náměstka primátorky, protože to, že Brno je ve stavu, jakým je, a všichni si tam o tom mluví, že všechno Don Pablo to tam samozřejmě šéfuje, že to jsou lidi, kteří jsou, já mluvám pan Blažek, který to, který to, nějakým způsobem šéfuje celý Brno, tak toto do toho zapadá přece. Takže na neostanu ta policie vás nevozňuje třeba to, mě nevozňuje ne. to, že ta policie by měla komat. Já uznávám obě také... ty roviny. A ne. Jenom vždycky přijde, že se řeší jenom ta jedna a že jako pro mě je jako dost děsivý, že vlastně a třeba proto jako docela podporu to, co Piráti řeší. Že vlastně takový ten jako, protitlak proti tomu, aby všude byly ty facial recognition kamery, jo, jako protože mám pocit, že vlastně jako ztrácíme soukromí a to, že někdo si někde stáhne vlastně nějaký data o komkoliv, mě jako děsí. Vlastně. No to má Může dvě viny, co jste řekl. První vina je o tom, že samozřejmě, když si jí, tu pojmá, to jako pozvu a budu se bavit, tak pokud by tam nějakému tátlaku třeba došlo, tak by to měla sdělit. A měla by sdělit hmm. úplně ano, využívají to na to, že, a teď řeknu příklad, chtějí, aby se nedal, aby, abych nepovedal třeba nádáží, nebo prostě nějaký takový jo. jako ten politickou věc. je, v případě v případě je to spalovna, ne? Je to jo. třeba spalovna, <laughs> no. nebo prostě to, co se tam jakoby, o tom mluví. A levá věc, vy jste názor, nebo to je hrozně, hrozně užavý téma jakoby toho, kde končí ty osobní svobody, kde ten občan má tu osobní svobodu a kde vlastně do toho bude vstupovat stát. Ale na to musí rozhodnout samozřejmě ten stát. A musí o tom rozhodnout politici, musí o tom rozhodnout, ty, jestli kam vlastně až tu policii ty tajné služby pustíme. Protože na druhou stranu, a teď máte dřevěné stůl, a to zaklepu. Nedej bože, že tady vybuchne a bude tady teroristický útok. A bude, to, no, bude způsobem, my jsme třeba vyšetřovali u IKEA, tehdy byl ten odpadkový koš vlastně, a byl, byl, byl najvaný výbušninou, vybuchlo to. A díky kamerovým záznamům jsme byli schopni ty pachatele do nějaké doby odhalit. A vente třeba Londýn, který je co bym povědat, po útoku vlastně žádný, je žádný odpadkový košení, nic nebylo, všechno, všechno to bylo uh, zavařené, aby tam prostě se nemohli... A kamera je naprosto všude, ale je to samozřejmě pro ty bezpečnostní složky. Ale to se musí rozhodnout politici a musí se rozhodnout ten stát. Ta policie bude jenom konat a bude to využívat. Ale musí se ten stát rozhodnout, kde je ta hranice těch svobod a kam tu policii a ty tajné služby pustíte. Ale s tím, že potom je vaše odpovědnost, když se to stane a ta policie řekne, no jo, ale já nemám ty možnosti, ty politiku změně nedal ty možnosti, Jasně. tak já nejsem schopen předcházet ničemu. Jako a to je ta strašně tenká hranice, o které nemůže rozhodnout policie, nemůže rozhodnout Jasně. státní osoby, to musí rozhodnout politická reprezentace. Vy, vy, jste mluvil o těch dvou rovinách tady toho případu Brněnského. Jeden je droga a druhé je možný vydírání. To mě jako použiju jako oslý můstek k té kauze dozimetr, kterou jsem jmenoval na začátku. Tam, my jsme se o tom bavili včera s Tomášem, tam je vlastně zajímavý, když vidíte tu veřejnou debatu, my jsme viděli nějaký zásah, nějaké informace. V ten okamžik. V ten jasné. okamžik, jasně. Nějaké politické konsekvence. Mezi tím bylo obviněných 20 lidí, což jim přijde hodně. Byli obviněni. My vlastně nevíme dneska, kdo to je, ale vidíme už jenom ty politické konsekvence nebo už jenom ten politický boj a nevidíme ten zbytek. Tak já si vždycky říkám, jako vlastně my ani nevíme, o čem ten případ je, Jako co se vlastně stalo. Jak si to myslíte hmm? teď? Veřejnost. veřejnost. No. Bohužel, a možná se k tomu dostaneme, dostaneme je se může. vůbec k testnímu řádu a dostaneme se jakoby ke spravedlnosti a vůbec jakoby vnímání tady v České republice. Možná máte pravdu v tom, že testní řízení tady to má strašně dlouho. To má už, když bychom byli ve Kousku, tak ten případ by byl teď u soudu a byl by rozhodnutý možná po půl po sedmi, osmi měsíci. Na druhé v České republice to není možné. Vente, že my v současné době pořád pracujeme a trestní řád je takový manuál pro policajty, státní zástupce, soudce, odposlechy jsou tam, jako všechny ty věci, podle kterých můžete pracovat. Máme z 61. roku, který pořád nějakým způsobem jako novelizujeme. Ale ta politická reprezentace se tady nezhodla na tom, že bude novela testního řádu a jakým způsobem to naše testní řízení bude vypadat. A jenom řeknu příklad, já, kdybych byl premiér, samozřejmě jenom říkám <laughs> tzíka, tak nikdy nemůže se že bych dal ministrem spravedlnosti Pavla Blaška. A to je z toho důvodu, že ministerstvo spravedlnosti je jedno z nejsložitějších ministerstv, protože máte tady unii soudců, unii státních zástupců, máte tady advokáty, kteří jsou silná skupina, znalce. A tam musí být člověk, který samozřejmě vyjde z té, dá se říct, z té, z té, skupiny těch lidí, který má naprosto autoritu. A bezchopen tu novelu, to testního řádu, připravit tak, aby byla schopnutelná naprosto pro všechny tyto skupiny. Protože samozřejmě testní řízení, a teď se dostáváme k tomu času, je o tom, budeme pětkrát vyslychat, když to vezmu celý řízení toho poškozeného, já jsem dneska třeba sledoval debatu ohledně toho znásilnění vlastně těch šesti chlapců, kteří vlastně po dohodě hmm. vyna testu a dostal podmínku, tak jsem sledoval politici, jak, jak, jak se v tom, jak se v tom jakoby a zase do toho chtějí nějakým způsobem vstupovat. Ale to je na kompletní novelizaci. Hmm. Ale tady musí strašně silný, strašně silný minister spravedlnosti a musí tady být politická zhoda na tom, aby jsme si řekli, takže ten stát bude opravdu trvat na tom, že to testní řízení bude jednodušší, bude tak, jestli potřebuju znaleckých posudků tolik, jestli potřebuju, aby se soudilo tom způsobem, jak se soudí. A nebo půjdeme zjednodušeně a půjdeme třeba jak Jakousko nebo Německo a půjdeme v tom, že ten stát tam má tu silnou silnou, silnou, jakoby tu sílu tam má no. a pak můžeme zjednodušit jasný řízení. Ale já si nemyslím, že když máte 20 obviněných, jak jste říkal teď rozumíte, to. tak si nemyslím, že ta doba je moc dlouhá, protože vente, že Sezbíráte všechny dokumenty, to teď máte e Se sezbíráte telefony, vytaháte všechny, ze serveru všechny data. A teď vlastně teprve začíná práce těch detektivů při tom sdělení oběně, protože tady jinak nejde. Teď to všechno vyhodnocují, dávají znalecké posudky, znalci ekonomiky, znalci třeba trvají jak znalecký posudek na to, abyste mohl určit třeba škodu. A vlastně to. Takže já si nemyslím, že ten rok třeba je od toho nějak dlouhý. Ale to, že novináři si s tím potom můžou samozřejmě sehrát, někdo dostane sdělovačku, někdo dostane to a samozřejmě si z toho dělají nějaký potom příběh. to už jde ale mimo policie státní zastupitelství. No, to je, to je ta otázka, protože tady jsme viděli poslechy z nějakého toho bytu, že jo, kde se scházejí, kokain v řití. museli to být hezky mejden. <laughs> tak to nepochybně. Vybavili se mi scény z, z, z Vlka z Wall Streetu. Jo, jo, jo viděl Ale ty úniky, mě vlastně přijde, že to je často nefér. Jo? My na to s Tomášem upozorňujeme, že jasně, koukají hřití, je to zvláštní, dějou se tam určitě divné věci, ale prodávají se emoce. Já jako vidím, že v těch unicích se prodávají emoce. A k tomu se dostaneme, to je v celý řadě případů. Uh, ty lidi, ať jsou vinní nebo nejsou, je tam nějaká presumce neviny. Já neříkám, že jsou to samý kladný postavy, to vůbec, možná žádný kladný postavy, ale... V takových kauzách málo kdy. <laughs> no, jasně. <laughs> ale uh, je tam, je, vytváří to určitý narrativ, který pak platí bez ohledu na to, jak dopadne ten soud. A ta veřejnost už je má prostě zaškatulkovaný a dostaneme se třeba u toho, i k často jsou to, tyhle kauzy jsou často soubojen dvou part z nepřátelených. A ta jedna vlastně hraje se u rov, rovina ty jedné party, ale tu druhou, i když je jsou dvočistí, už to nikdy, nikdy jako nespraví. Vždycky budou chodit kanálama. Ale vy jste no. na tom úplně stejně novináři. Já třeba vezmu a... My novináři na... teda. No, dobře, tak, jasné, dobře, dobře, dobře. Dobře. ale dobře, Ale, tam, kde jste byli, nebo když jste dělali, kolikrát jste napsali článek. A já musím říct, že, že, nebo, nebo nějaký příspěvek. A třeba umíte to vždycky posoudit, že to je to jakoby o vás. Protože když to je třeba o samozřejmě můžete si říct dvě party, ale nikdy nevíte, dokud to není o vás. A já mám takový zvyk, že jdu na záchod já, no, a, a vezmu si telefon a čtu. A teď bylo před šlachta. A jsem si, to, jsem si přečetl, tak jsem někdy byl já, že jsou na záchodě, že jsem se mám posel z toho. Protože jakoby jedna třetina pravdy a dvě třetiny jsou tam úplně dosazeny. Takže ten novinář má úplně stejnou, a vy jste to říkal, jako možnost zlikvidovat toho člověka. No, jo, no, a jako by ho, jo, jo, ho prostě jo, jo, úplně dojevat, úplně a, a, tam... a podle mě, to se zase k našemu oblíbenci Valáškovi, ale co jsme si s tím zažili? Jedna třetina pravdy, dvě třetiny jako nějaký spekulace. A to jsou vždycky hry. Jako, no, bylo? přesně, zpravodajské hry, ale to děsivé je, když se ty dvě, řekněme, nevím, jak to říct, mocenský, nebo uh, jako složky, to znamená, řekněme, orgány v trestním řízení, který mají tu autoritu státu, mají nějak vymezený pravomoce, mají možnosti od poslechy Pravý, možnosti, a tak dále, mají prostě no, no. velice Ten extenzivní nemá. možnosti jako to. A vedle toho je tam ta, jak se jim říká, pátá mocnost nebo novinářům. Prostě média, mě, média, no? který obchodu s informacemi, teď za nima, uh, a te, teď tyhle ty dvě Složky s obrovským společenským vlivem a, a mocí se vlastně jako proti tomu občanovi, ať už je to čistý beránek nebo e, zloduch nebo to, ale vlastně z pohledu práva by měl být posuzován jako stejně, se jako spojej. A to, co vlastně, když Michal zmínil ten dozimetry, tak to, co vidíme: boom, obrovská. Emoce, strašný párty, kokain, kradení a atd., najednou plus, teď já nevím to, rok, dva, od toho, kdy to jako vybouchlo, CCA, a je z toho najednou mnohem více vrstevnatější, složitější, už ne tak vůbec atraktivní jev, je tam někdo určitě jako, asi ten Redl jako taková děsivá postava, ale pak už je tam spousta takových takovýho zákulisí a najednou už se tam hraje jako spousta her a jestli to odstřelí tohohle politika nebo tamhle toho a kdo se s kým potkal, byť třeba spolu jako nic neukradli reálně, ale už je to jako celý divný a vzniká z toho několik věcí. Mo možnost hrát tyhle ty politické hry, za druhý vlastně e, obrovská pachuť v té společnosti, jako všechno to je vlastně skorumpovaný, každý den politik je skorumpovaný, všichni se se všem potkávají, jo, a, a jako vlastně, uh, jestli, to, jestli tady nemáme systémový problém, jestli tím spojením těchto dvou světů nám nevzniká fakt průšvih. Víte co? Z, z, a možná já to vezmu. Zde je to, jestli to máši vy. Já si myslím, že naše velké pilne jsou média. A když se podíváte vlastnictví médií, a já třeba moji mámu, která má nějaký věk, tak ji samozřejmě učím, jakým způsobem má třeba pracovat s informacemi. A je to jedna informace a podíváte se na tři vlastníky médií a můžeme se bavit, kdo je vlastníkem médií a kdo za médií stojíte. A jedna informace už jenom v nadpise je položená naprosto rozdílným způsobem. Jasně. Ty média, média to rozehrávají, samozřejmě média si v tom libují, samozřejmě matlou se v tom, ale vždycky zatím vidíte, že je někdo ten, kdo ty média vlastně. Já si myslím, že jsme na tom hůř než Itálie, která samozřejmě měla toho času Berlusconiho a který nějakým způsobem ty média vlastně, protože u nás, když to vezmete ty hráče, ať vezmete aktuálně, vezmete seznamy, a vezmete každý tam má toho svého velkého hráče a ten samozřejmě to médium nějakým způsobem postakal. Hmm. A vy novináři, já jsem kolikrát s těmi My ne. A... – My ne, my novináři. Dobre, my, Já už ne, teda. To máš Dobre. někdy, já už ne. Já, to to info bylo tak jednostě. Takže my, když jsme se o tom kolikrát bavili, ti novináři jsou samozřejmě tlačeni do toho, že ty informace získávají. A samozřejmě se snaží ty informace získávat. A to, jestli je tam a dostane se, a třeba by to naznačuje, že v tom, jestli dostane policajta nějakého, který mu pustí nějakou informaci, no státního zástupce, to nemusí být policajt, to může státní zástupce, tak samozřejmě to není systémová, systémová věc, ale systémová by byla, pojďme zjednodušit a zajichlit trestní řízení, aby nemohlo tady těm věcem docházet, ale, a třeba když se bavíme kauzou do zimete, kauzou do zimete, v normální společnosti by nemohlo být, že víte, jak už nás zůstane ministr vnitra, když už jenom podle těch informací, které máte, a zase. Zlínsko, od roku 2016 spekuluje se o tom, Polčák, Gazdík, jakým způsobem tam běhali, co se, kdo za tím politickou stranou stojí. Protože na druhou stranu, já už to teď můžu zase posoudit se ze strany, politická strana stojí strašně pechy. To si nikdo nevěděl představit. A vy jste byli <laughs> vidět. A vždycky ten, kdo je u vlády nebo ten, kdo je ve sněmově, a řek, vy smáte jako úplně v pohodě, protože to stojí takový prachy média, samozřejmě těch, co se na to přilepí, tady těch, tady těch šmejdů, kteří se snaží z toho tahat samozřejmě ze všech stran. A na já jsem si opravdu některé ty politické strany nebo politické hnutí jsou samozřejmě k tomu, když, když to platí, aby potom prosazovali ty zájmy. A může to být hazard, můžou to být věci, které prostě politicky potřebujete nějakým způsobem učesat, aby to vyhovovalo těm mocenským lidovým skupinám. A proto si myslím, že ani v té směrnosti tady nikdo z těch politických stran, protože teď máme pěti koalici. pěti, kteří rozhodovali pusté náznaně jezdil autobus ještě s Naďovou a já nevím, čím na malování. Teďka já bych řekl, že puste nás mezi ně a teď jsme si sedli a je nám jakoby dobře. Čili to by měli být ty hlídači, jakékoliv korupce, měli by hlídači, ty, kteří, kteří jsou v pohodě a pojďte jakoby blaže, který mluvíme v hospisu, mluvíme naprosto a mluvím se státními zástupci, mluvím s lidma, naprosto ztratil jakoukoliv autoritu do toho rezortu. Takovým způsobem, jak se choval. A my jsme všichni v pohodě, my jsme vysmátí, všichni mluví, jsou v pohodě, sejdeme se, se sejdeme se tady s šedou eminenci hradu bývalého a nikdo neřve, ano neřve, nikdo neřve a jsme v pohodě? O čem se tam baví, o čem se domlouvají, má vůbec minister společnosti takový schůzky absolvovat? A to si nemyslím, jako, že vy jste třeba řekl, vy jste řekl, že všichni se schází ze všema, že to dělá ve společnosti, ale na druhou stranu bychom se měli chovat i politici přece podle toho, aby jsme příčinu tomuto. Ano, potom říct, tak jo, tak my jsme, my jsme se jsme My jsme zároveň teda řekli, když jsme u toho, hmm. že není šťastný, když to dělá minister spravedlnosti, když se schází s tím Že se, jsou nějaký zákulisní hráči, kteří se scházejí. Já vám běžně. řeknu příklad, já jsem byl ředitel UOZ, hmm. já jsem jeden z nejvyšších, nejvyšších mužů policie, jako vy z toho, že jste měl informace, dělal jste kauzy jako blázen. Jako jo. Velký rozdíl třeba děláte na Dagovce, kde nikoho nezajímáte, máte tam feťáky, distributory, máte policajty, to je taková pořád hra, hey, jako vy na, na zloděje a na policajty sednete na UOZ. A začnou tlaky. A začnu takový, takový, že prostě je tam plno kaus, jsou tam prostě ekonomické kauzy zejména. A já jsem byl zvaný týdně na tři, na čtyři, takový melendy a představování aut. Jakový, nikdy jsem nikam nešel, nikdy jsem se ničeho nezúčastňoval, protože tímto způsobem já bych si tu funkci mohl užít, a tímto bych přece tu funkci dal do, do placu toho, že prostě potkáte se na záchodě s někým a on řekne: Já umím šlachtu, já jsem se s ním potkal. Jakoby. To jsou ty hry, které se potom hrají. to spočnosti. se ještě dostaneme, to nás zajímá hmm. tenhle, ten. Uh, já ještě bych zůstal u té spolupráce tý. policistů a novinářů. Hmm. To mě by vlastně zajímalo. No, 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 ale ono to tak vypadá. Vypadá jo, tři protože, tři tři protože vidíme úniky ze spisu a i za vás jsme viděli úniky ze spisu. Uh, Často na mě to působí, že tam skutečně dochází ke spolupráci těch vyšetřovatelů, policistů, státních zástupců s těma novinářema a posouvají ten případ tam, kde ho potřebují mít, kde prostě potřebují tlačit na, na toho obviněného, prověřovaného a tak dále, světka. Nevím. Jak to vlastně probíhá? Jak, jako, jako vaše, vaše komunikace jako, s novinářem? Já si myslím, že. Já si myslím, že... Ne, nemyslím, ale třeba za tu dobu, kdy jsem byl ještě u celní zprávy, potom byl jsem třetí, třetí náměstek generálního ředitele, Naprosto vylučuju, že by se někdo potkával s policajtem, nebo s novinářem, promiňte, jakoby s naší to, že byste chtěl posouvat někam případ. Většinou ta medializace v tom případu vám škodí. A škodí vám v tom, že samozřejmě ty informace se dostanou ven, vy máte nějaký vyšetřovací verze, protože tím, že se to dostane ven, tak teprve, a vidíte, co se nám dozíme, že ta informace bě boom velký, a pak je rok klid, vlastně, jak se neděje. Podle novinářů třeba někoho nic, ale samozřejmě ta policie musí pracovat, státní zastupitelstvo funguje. Ale vente, že vždycky je to jenom o případu, který se dotknete buď zájmových osob, zájmových firm, zájmových institucí. My uděláme, mezi tím jsme udělali tisíc případů a neřejmě to vůbec nikoho, novináře nikoho. A já si myslím, že ta změna s těma novinářema začala, když byl Ivan Lanka minister vnitra, vlastně nastoupil 27, 26, 27 vlastně v té době. My jsme uh, nekomunikovali s novinářem, byl vlastně tiskový mluvčí, byl uh, Kosinová Blanka tehdy na policejním prezidu. A Ivan Langer přišel s tím, což dobře, protože že budeme prezentovat práci a vlastně potom ty utvali jednotlivý vlastně dělat tiskové konference a dávali, což byla bajná i naďová vlastně tisková konference, která vycházela přesně z toho, co jsme nalajnovali, aby ty utvali se prezentovali a prezentovala se práce jakoby policie, že nějakým způsobem pracuje, dobře pracuje a dobře funguje. Takže to je ta oficiální spolupráce s těma novinářem. Ale třeba e, já když vezmu, kolik novinářů vyvolávalo, že se dozvěděli informaci. A třeba když byla kauza Naďová, my už jsme týden šli do, do finále a začali e, na Zběrslaví jsou e, světla, e, něco se bude dít a všichni kolem nás jako co se stane, nestane. Ale nikdy jsme tu informaci nepustili. Ani prostě e, bych ji nedokázal pustit. Ale na se že ten okamžik, kdy do toho vlítnete, Teď myslím, blítnete, že ho zadažíte toho člověka. Dáváte mu, dáváte mu domovní pehlidku nebo dáváte mu vzdělovačku. A už ta informace se dostává do veřejného prostoru. A bohužel u nás je to testní řízení tak, že když teď chcete domovní pehlidku, tak musí být popsán celý případ domovní pehlidce, aby ten soud to povolil. Takže to, ne, to neznamená, že jenom řeknete tři věty a musíte popsat úplně komplet pověřování celý. Takže já vylučuju za nás a vylučoval jsem na to, že byste, abyste řekl spolupráce novinářů s policajitama, že by to bylo jako systémový, že by to bylo nějakým způsobem, ale nemůžu vyloučit, že tam jsou samozřejmě ti novináři mají svoje zdroje samozřejmě, že, si umějí třeba přijít. A pak je to práce na generální inspekci a nás prověřuje celé to Já jsem si zahrával s myšlenkou, jestli prostě fakt jako téměř skoro nezadat nějakou mediální analýzu a vzít si prostě, vidíte, vidíte kauzy, Vidíte útvar, který je dělá policejní, případně státního zástupce a vidíte vždycky konkrétního novináře, který má naprosto jasný informace, má z něho úniky, vždycky je to ve vazbě na, na to, vždycky je to jako v neprospěch těch, to, co těch obviněných. A jako, a, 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 kdyby se to stalo párkrát, tak to vlastně není děsivý, ale to, že těch jmén, u těch novinářů jako jsme někde mezi pěti, deseti jménama, jo, na všechny ty ty. Vidíte každýho, jeden je z původem z Brna, dělá tyhle kauzy, má tyhle informace a vlastně najednou v té časové lince za těch, já nevím, deset let, je to jako úplně jednoznačný. Jo? Že tam je jako nadstandardní přístup k utajovaným informacím. Jo? Kdybyste ji zadával, tak hodně, já se s váma budu podílet na tom, že, že bych možná nastavil, protože bylo by tam strašně zajímavá jedno, jedno možná zaměření v té analýze. Jaký informace ten novinář zveřejní a jaký se mohl dostat třeba při té domovní parodice mm -hmm. nebo při tom sdělení obvinění? Protože to už není utajovaná informace v ten okamžik. Mm. Jako bylo. Ale třeba od poslechy, my jsme se tady teď, teď jste tady říkali ohledně ten šňupání a podobně. Ven jste to dostalo ven, jakmile to policisté otajnili a pustili to vlastně do veřejného prostoru. Do té doby, když to bylo ve Včku, jako by ve, ve stupni vyhrazeném, mm. tak vlastně ta informace ve veřejném prostoru nebyla. Mm. Takže to by bylo třeba na té analýzy, kde v ten okamžik, a tam můžete vidět, v který okamžik se k té informaci dostane. Pokud by tam byla informace, která v té době není bez se, není v domovní perulice, tak je pak ten průseh, který nastává, a bylo by to na to šetření z toho, že ten zdroj tam je a že to vytahuje a že dochází k jakoby, zneužívání vlastně informace. Já si myslím, uh, jednou jsem o tom... Ale vy byste vysl... vy zase měl být rádi, že novináři mají informace. Vy jste... Kdy? Nebo vlastně nejste novináři. Ne, já to ne, vidím to... naopak. Jo? My, my jsme... Uh, já jsem kdysi vedl týdeník Euro, uh, tak... <laughs> Tam občas přijeli modrý fábě, teda. Jsme jsme... To... Oni, vlastně, <laughs> oni nám koupili jednu bajvu a nedalo se <laughs> to vyměnit. Tam občas modrý. přijeli kvůli majitelovi modrý fábě a... A, a většinou se teda vědělo, že přijedou, jo? takže mm -hmm. ten barák už byl uklizený. my jsme si není společný, samozřejmě, ale Ee, tam Ale tam jste mohli být rádi zase. ne, to je jako to, že jdete někam. Ty jsme mohli jít do spory, pak víš, že přišli, zapačičeli ja, za nám, kal, to, a jsme jít do hospody. Jako to vidím mnohem větší Jakoby to, že a to když, když, ta informace se dostala ven, že jdete někam, protože my třeba, když to bylo u Naďovky, tak my jsme se vlastně dostali, nebo ta informace začala běhat. A třeba uh, Janoušek, vlastně tady ta pajta, začali dva dny uklízet a začali schovávat to zlato a začali schovávat tady ty věci, které tam byly. Jenomže díky tomu, že my jsme to měli ještě pod kontrolou, jako těch dalších, tak jsme věděli, kam to schovali ty kufry a dokázali jsme to najít. Ale to je mnohem větší problém. Když tato informace se dostává, jako by dostane ven před tím zásahem, protože to naruší všechno, abyste to řekl strašně jednou velkou pravdu. Domovkou, je to je neodkladný, neopakovatelný úkol. Takže to, když tam nenajdete v ten okamžik, tak už normálně jste, jste na hraní, jako jo. to je prostě šílené, protože hledáte e, nosiče, hledáte, hledáte e, telefony, hledáte komunikaci, protože třeba na komunikaci, jak je strašně důležitá, třeba, nevím, jestli to pamatujete, kauza Europe a Západ, to byly, jo, jo, to byly ty, ty, to jsme to dělali zase. vlastně my, a třeba tam analytici jsme poskládali hmm. celou kauzu z mailové komunikace na to, že oči ty firmy dostávaly zakázky, vytahovali z toho prachy, ta páta spojená s ODS, jako by v těch, v těch severních Čechách. Jako Takže nejenom, jak je ne s ODS. -kou. ODS, sociální, ale ODS, je to tam. To jsme si mohli povykonat. Uh, ještě, ještě když zůstaneme u té novinářské roviny, to jsem chtěl říct. Jsem nevěděl, my, te... nemáme, my jsme taky nemáme ty my, jsme tehdy dostali. No, potřebujete, ale ne? Já ji potřebuji, ale to, co třeba vy říkáte, a, a, vidím fakt kolika já, a musím říct, že už mám novináře, kteří dokonce, a možná se k tomu dostaneme ještě v tom rozhovoru, a když ta přísaha jela jakoby a zvedali se i ty procenta, a vlastně tehdy květen červen a vlastně lezli na 7,5-8% jsme lezli. A bylo vidět, že někteří novináři a já přesně, jakým způsobem to začali to epédovat a začali vymýšlet a i bečka, babiša, a tady takový ty nesmysly, prostě, které tam potom jakoby v tom veřejném prostoru zůstali. A vy, když nemáte tu sílu mediální, tak to, schopen, jakoby, když, když nenatočí, nevejdu, tak to nejste schopen vykomunikovat a nejste schopen, když, když to o vás nenatočí, nenapíšou, nedají vás do rozhovoru, tak to nejste schopen vykomunikovat. A ty samozřejmě, když to je čtený, a má to, tak to má strašnou sílu. To je, když se bavíme o policii a novinářích, tak prostě to je naprosto, naprosto, to je a společnost. Tam, já když jsem byl v tom euru, tak tam došlo k jedné situaci, kdy my jsme zveřejnili nějaký, myslím, že to byl příkaz prohlídce, něco takového, Uh, a tam byl člověk, který ještě nebyl. U něj nebyla provedená ta prohlídka, jo, což my jsme nevěděli. A uh, Lenku Bradáčovou to tehdy úplně nepotěšilo. Uh, takže, <laughs> takže jsme dostali 50 tisíc korun pokuty. A to to ještě hodně uh, to, Já nevím, jak to pak dopadlo, pak tam byly nějaké odvolečky a tak. Ale prostě byla 50 000 korun pokuty, se stejně musí zaplatit. A. Uh, Ona tehdy říkala, a vlastně já jsem tehdy na to měl jiný názor, ho, že by to řízení mělo být neveřejný, dokud to nedojde k soudu. A v řadě zemí to tak je, v Británii, prostě v řadě zemí na západě by se tyhle ty věci nemohly dít, protože tam ty média nesou trestní odpovědnost za to, jo? že to nezveřejňují. A já si vlastně od té doby si říkám, tehdy jsem to vnímal jinak, tehdy jsem si myslel, že zachráním planetu. Jo? To už si dneska nemyslím, ale. Uh... Já jsem si myslel tak. <laughs> <laughs> tak jsme dopadli. Co? <laughs> tak jsme dopadli na dlažby. <laughs> ale uh... říkám si, že to vlastně byla pravda, že by ty informace měly být neveřejné. Až do toho soudu. A teď uh, vy jste tady řekli jednu velkou pravdu, když jsme začali holky léto. A teď si představte to hojky leto, který tady bylo, vždycky je to okojka, samozřejmě toto leto žádná okojka nebyla. teď si představte s tou mocí těch mediálních domů, s tou mocí některých novinářů, kteří si myslí, že jsou pupek světa, tak byste tu informaci dažel utajovaně, až vlastně do soudu, do toho, do toho finále, a vente, kolik bylo soudu mezi státem a novináři, jakou, jaký právo má na informaci, jestli může chránit svůj informační zdroj, protože kolika to bylo, že novinář nám provalil kauzu, my jsme se samozřejmě snažili ho dostat samozřejmě soudu, aby zradil ten zdroj, ať to byl policista, kdokoliv, ale samozřejmě to rozhodnutí toho ústaváku bylo takové, že ten novinář a ta na toho zdraví je. je víc, než aby vy jste se dostal k tomu tu ten únik byl. Tak si nebudu představit, Michal, to, co vy tady říkáte o tom, že bychom to všechno utajovali, že bychom to daželi v tajném. Já bych byl jenom rád, protože samozřejmě. No ale pro ten případ je to lepší, ne? Pro případ to je lepší, na na práci je lepší. I pro ty samozřejmě... obviněné lidi je to lepší, podle Pro obviněné lidi to je to, jak jsme se teď tady bavili o tom, jestli je dohoda o obvině testu, jestli je to dobře nebo je to špatně. Na druhé stranu, ty děti, které samozřejmě, tak vždycky bychom na ty oběti měli pamatovat, aby nebyly protahovány tím, tím strašným materiálem toho testního řízení, což, což tady je to stejné, protože kolikrát se stane, že vlastně k tomu soudu postavíte člověka, a může se stát, že nebo stane se, že je fakt nevinný a že o toho soudu odejde s tím. Což by bylo. ale já to nedovedu v této žumpě, která tady je, když to řeknu tak hnusně, jakoby v té mediální a v, tom, v té honbě za. A možná to řeknu ještě, když jsme v roce 2008 začali dělat tiskovky, tak těm novinářům stačilo, že jste udělal tiskovku a ukázal jste kilo, kilo a řekl jste, jaký ten případ byl a byli super. Za tři, za čtyři roky ti novináři, tak se to posunul ten mediální svět, že když neteče krev, tak skoro jako by to ani nenatočí a skoro ne, tu informaci ani smrcuji. Já si myslím, že to strašně formují média. A vy jste řekl, testní odpovědnost, že by měli mít. Já si myslím, úplně to stejný, protože tak, jak policista si musí ustát ty svoje kroky, ať je to podle testního řádu, testního zákonníku a až k soudu, tak ten novinář vlastně může napsat. A, a, teď ta informace je tak rychlá, že v pondělí to napíšete a ve středu to už nikdo neví a podobně. To je špatně, podle mě. Takže ne. já jsem pro Díky, že jste dokoukali až sem. Dál už je to jenom pro naše podporovatele a předplatitele na platformách patreon.com a Hero Hero. Tam můžete se stát členy naší insider community a pokládat dotazy hostům. S Robertem Šlachtou jsme toho probrali hodně, jak se deset let po bajném zásahu na úřadu vlády vlastně cítí ve chvíli, kdy ty soudy dopadají tak, jak dopadají. Jaká je jeho další politická kariéra? Dozvěděli jsme se, kde bude kandidovat a do jaké instituce a řadu dalších věcí, tak buďte s námi a přidejte se k nám. Díky.